Jak správně krmit a hlavně nakrmit takovéhle pořádné hafeny, to nám řekne Martina Pelčáková, chovatelka Leonbergerů. Tak Martino, představte nám tady ty dvě sympatické dámy. Vy jste třetí sympatická dáma, teda samozřejmě. Děkuju. Tak tyto dámy jsou v první řadě Arwen a její dcera Tyra. Co je to za rasu? Je to Leonberger, pochází z Německa, je to společenské plemeno a řekla bych extrémně vhodné k lidem a hlavně k dětem. Takhle hodní jsou pořád? Převážně. Máme se bavit o tom krmení, už jenom, když se na ně člověk podívá, kolik váží mimochodem? Asi tak? Fenky přes 60 kg nebo kolem 60 kg a samci takových 80, někdy i přes 80 kg. No právě, tak když se podíváme na to stravování, tak čím by měli být teda krmení takový psi? Tak určitě hlavně masem. Nějakou rostlinnou složkou k tomu, ale to kvalitní maso musí být základ. Podíváme se třeba na tuhletu konzervu od firmy Louis, 95% masa plus brusinky, v tomhle případě to je přesně ono, co jim vyhovuje? To je přesně to, co potřebují, řekla bych. Je to skvělý v tom, že je tam opravdu poctivé maso, žádné chemické látky, žádné konzervanty. Je tam i ta rostlinná složka, nejsou to nějaké příchutě, ale opravdu poctivé suroviny. Tyhle ty konzervy, tahle ta jedna, třeba ty větší, mají 1,20 kg, to je tak krmná dávka pro vaše holky? To je taková Nebo zvládnou i víc? optimální dávka, si myslím, je těch 1,20 kg, ale myslím si, že by zvládli i víc, protože jim to úplně strašně moc chutná, takže oni jsou z toho nadšený vždycky. A mají nějakou oblíbené maso od Louis, nebo jim to v zásadě jedno, co jim dáte? V zásadě jim je to jedno, ale mají takový oblíbence jako třeba kachní s brusinkama nebo hovězí z mrkví. Aha. To je pro ně úplně top. Samozřejmě, že tohle to jsou velcí psy, pro asi ty menší jsou ty menší konzervy. Kdyby náhodou holky nedojedly, nejsou tam konzervanty a tak dále, nehraje to roli? Hraje to určitě roli, tím, že tam ty konzervanty nejsou, tak to může podléhat zkáze, proto je to důležité skladovat v lednici a určitě zavíčkovaný originálním víčkem, který se k tomu dává. A nebo prostě dojídat, že jo? A nebo dojídat. Což v jejich případě asi nemusíme moc řešit, ale pro chovatele těch menších plemen dejme tomu. No, nedovedu si představit, že byli někdy štěňatama, ale byli štěňatama, že jo? Takže jak je to vlastně s vhodností těchto konzerv pro štěňata právě? Jestli, jinými slovy, je rozdíl v tom krmit malého psa a velkého psa, štěně a dospělého? Za mě v tom rozdíl není, právě proto, že je to přírodní produkt, je to maso, je ho tam 95% plus nějaká ta rostlinná složka, takže je to poměrně blízký té přírodě, tomu přirozenému krmení. Takže určitě štěňátka, která vlastně odstavíme od toho mlíka nebo kaše, tak určitě můžou na těch konzervách pokračovat. A mně se to teda osvědčilo hodně, protože i takový nežravci, kteří se občas v tom vrhu vyskytnou, tak se potom můžou utlouct. I pro březí feny se hodí takováhle strava od Louis? Určitě je to skvělá varianta. Právě i pro ty maminky, které často trpí nechutenstvím. V té březosti je to jako u lidí, ničím se jim nezavděčíte. Takže právě tím, že Louis má spoustu druhů masa a zeleniny, nebo třeba řasy, který třeba miluje tadyhle Arwen, tak krásně se ty zvířata rozkrmí. Takže březí fenky teda mají rády taky okurky kyselý, jo? Nebo to zase ne úplně? Určitě ano. Je to takhle, jo? Ano. Opravdu to mají taky takhle hozené ano, mají rozhozené jako chutě, lidské. takže vždycky najdu něco, čím si jim zavděčím, co jim přijde vhod. A to je super. Vy hodně cestujete tady s holkama po výstavách, určitě ano. úspěšně. Tohle je taky asi ideální varianta, než brát sebou půlku kuchyně, že jo? Úplně ideální. Určitě nikam nemůžu jet s kuřetem v kapse, takže za mě ty konzervy jsou úplně perfektní, protože je to vlhčí krmivo, není to suchý jako granule, kterými často nechtěli vůbec jíst, takže zase mám jistotu toho, že se najedí a jsou v pohodě, jsou v kondici, nejsou nějak jakoby otrávený, nešťastný z toho, že někde cestují, ale mají dobrou náladu, protože jsou prostě příjemně najezený. Kde se dají všechny tyhle konzervy koupit? Tak kompletní krmivo od Louis se dá koupit na hafomasa.cz. Ta velká 1200 gramů je za 147 korun, ta menší 400 gramová za 69. A v podstatě čím víc tam nakoupím, tím víc ušetřím. Což
u vás určitě platí a má to smysl, když se tady na holky podíváme na závěr. Určitě to má smysl. Děkuji, Martino, no a zase u příštích typů na viděnou.